povede, kam jdem? Grimgate. Raft. Ty Grimgate. Ok, tak Grim. Mi to jedno. Grimka. Ok, tak jdeme na Grimku. Tam tady teď vlastně Hinkovi mladšímu získal ten, ty vole. Už mi nejde vyskočit. Ne. Oho, Já ne. to nevím. Ty piči, tady ten borec, vole. Hej, vypadá to, že tam bude mít společnost. Minimálně jeden borec. OK. To letíš. Já jsem úplně kokot, asi jsem úplně posral landing. Hoši, doufám, že budete tak milí a nenecháte si všechny nejlepší loupnout na mě. Voldo, tak na dobrý místa. Já jdu třeba k modrý čestě. Kámo, tady prostě se jim tak for fun spadla modrá česta. Why not? Epická brokáda. Tureta a Biga. Modrá brokáda. Ale tohle to už trochu ujde. Trochu, já mám celkem v pohodě. Já mám epickou a modrou brokádu a tu turetu. Já už si rozpravený loot tohle. Já mám zelený. Hezky, Hinku. Já mám epickou brokovnici a ta jak pena z Mysteria a tu modrou Já mám brokovnici. zelený věci. Já tak to moc dobře znám. Jak se má? Dobře, to má taky zelený. Česta. Ty vole, jetpack už jestli někdo chcete. Trochu později. Ty mi padly dvakrát, pičo. Kámo, já si ten jetpack lidi vezmu, jo? Jeden modrý, vole, jeden zelený. Co je dneska za úterý? Jo. Bohužel teprve jenom. Ach jo. Proč nemůže být třeba už pátek, aby zítra byl ten live event? Já bych rád dostal i nějakou zbraň, která nebude brokovnice, jo? Teď mi došlo, že ten jetpack už. Teď bude lítat mít. Já už zatím nikam neodcházejte, jo? Řekněte, když půjdete někam pryč mimo Grimku, aby tady bylo jako vždycky, že někdo odejde, aby někdy úplně v háji od všech. Co je, neber matrone. Já který se na to půjde. Dobrý, já už tady nemám žádnou čestku, ani nevím, kde ji vzít. Já tady beru matro, takže to se mi docela hodí. Mám další 3 česty tady. Ne, matro byl, ne, bych řekl, že je docela dobrá věc. Já už jsem třeba strašně dlouho teď nehrál z hráče. Což možná taky trochu matrovat. Další Biga, pohoda. Chci mít Reckless nebo Draft? Si raft. OK. Tak jdem na raft, Dadis, jo? Jo, já jdu. Mám jetpack, tam bude. Dadis? Hinku, slyšíš mě? Dadis? No? Volno. Volno, slyšíš mě? Hoši, slyšíte mě někdo? Tam to jdu. Boris 28 crack. U mě kroky, jo?
Ale trinka. Mám tady cápečka. Mám tady cápečka, nechcete mi helfnout? Yes, jeden cápek nok. Mám nok. Už mám tu další cápečka. Tady fakt mám píšička už, no. Tady vole tě zabili. Skoro vždycky. Dobrý, další cápeček mrtvej. Ne, že se mi pobavil, samozřejmě. Oni se nespomnují. Hoši, tady jsem si nafarmil 2 kily na Galaxku. Cápečci byly úplně marný, hádám, že to byly voti. Hoši, slyšíte mě? Najdi jetpack, jestli chceš. Voldo, Hinku, slyšíš mě? Řekni ano nebo ne. Kámo, vole, dům čestá, legendární česta. Vidím, co z ní padne. Halo? Co z ní padlo? Kala, měla se zmizet ten rap, tamhle. Fialová šutící s křížkovým, to není špatný. Daj mi spod nájmu. Jo, Hinku, ale slyšíš mě? Počkejte na mě horší. Počkej, Hinku, slyšíš mě? Řekni Daj mi ano. spod nájmu. Jdem na ní? Pojďte. Slyšíš mě? Jo. Když mě slyší, tak si dřepni. Olgu, tak chill. Jdem? Já tě neslyším. Aha, Pojďem na ní. Oši, ale že budete tak milí, co mi necháte, já tam ani nejsem, takže ji nemůžu fajtit. $213, 329 jsem jí Oši, dal. prosím, něco nechte. Zdáme. Ten máš epiku. Epiku s křížkovým, to jsem ti ponechal. Tady jsou hráči, hoši, pojďte za mnou. Jo, máš tam vyschl zbraň. Jeden cápek dostal. Jeden cápek nok. Že ta epická zbraň? Hoši, nechcete mi helfnout pomoc? Fialový Mark. Tady máš další epickou, jo? A tady máš jetpack. Tady Další máš čápek mrtvej. modrou oblíbenou tvojí. Zlata. Já mám takovou malou legendární. David, nemůžu mluvit, nevím proč. Dani, proč nemůžeš mluvit? Nefunguje to. Slyší nás. Dani, proč nemůžeš mluvit? To nefunguje. Dani, proč nemůžeš mluvit? Už je tamhle ten trezor. Tak dám. Protože si myslí, že jsem Markovalku. Počkej, jaký je to Mark? Fialovej. Mám to na pevný. Tam je moc zónu, to asi nestihnu domů. No, máš. Minutu na to. To vyloučit. To bys tam padne. Ty bude tu fialovou chci. A další fialový.
Dělej 9 sekund. Chci. Prosím. To stihneš. Jak tam prostě budeš trochu za zónou, no. Furt to bere po jednom, to je pohoda. Je to epická. Já jsem ji vzal. Kámo, já jsem jdu pro tu epickou a ty vezmeš, já jsem dělal. Hezky pěkně. Jsou taky dobrý věci. Máme tady beru ten. Balón. Já přímo na kolejích, vole, tak to nevím, jestli je úplně dobrý. No. Já pro ně jedu. Podíváme si, co nám z toho padne. Já jsem nádherně na kolejích. Teďka už to projedu. A tam to jsou někde střely, slyš co? Ty vole. To hodně silný. Ne, ale slyšel jsem to. Oh my god. Ale tam máš označený nějaké ptátko. Jo. Protože je tady to vole cápek. A tím kláme ho obleky. 41 crack. 41 white. Kámo. Holy shit. Tak mi tu fialovou. Máš fialovou? Já to zlatou jsem chtěl. Pojďte ten ostrov. Ne, tak tam můžeme borci, tak na ně sadám. A vidím auto. Hej, už je auto u mě. Můžu. Tam jsou. Máte to je označený, jsou v autě. Dostal trochu, do auta, ale. Auto dostal. Borec drhá. Vidím ho. Nok. Teda dead, sorry. Dám si biga. Už jdem na ty medailony. Máme tak nějaké medailony, hoši vás. Jo, označovací, nebo Frost. Jo, sklepám. No. Jsem se dneska, a teď tuhle tu hru moc nic nedělám. Nevím proč, vy jste všude rychlejší a já nic nemůžu udělat. Jedno. Oni už jsou někde za mnou, vole. Ne, už jsou blízko. Zajist. Tady jsou blízko od mě. Jo, borci jsou na ostrově, jdem na ostrov? Co?
Tati, dřepni si jo. Odejde jdem na ostrov. No. A nikdo není. A nikdo ho ještě neobsadil. Musí. Sazu Island, jo? Kámo. Ty debilové se úplně někam do prdele, vole. Borci zdrhli. Borci to tam, vole. Fialový Marcou. Máme všechno, je to pro tebe, jestli chceš. Já jsem možná vezmu tohle. Hoši, borci jsou tam, jdem na ně? Já asi jdu. Jdete taky? Nějaký Mark, fialový? Jo, fialový, tamhle borci zdrhají. Tamhle dozadu. Tamhle jsou, vidíme. Takže to se mi jenom zdalo. Tady jsou na benzíně. Hej. Dead? Je ten jeho friend. Kámo, Boris přede mnou zdrhal, vole, jdem. Dadis? Kde seš? Počkej, Dadis, pojď ke mně. A mám na tebe otázku, jestli to natáčíš, tak si dřepni. Dadis, jestli to natáčíš, tak si dřepni. Skočí si to rozumí, nok? Mám málo, to dáte. A malinko.